Ahoj, děti! Probíráme stranu 13 a nyní se pustíme do druhého cvičení. Společně si přečteme krátké zadání. Doplň tabulku. Prohlédneme si tabulku. První řádek, čísla, s kterými budeme počítat a co s nimi budeme dělat, máme ve druhém řádku a ve třetím řádku. O tři více. Co znamená o tři více? o více znamená, že musíme přičítat, o tři více přičítat tři. Dobře, tak první sloupeček. Máme číslo 10, které číslo je o tři více, no o 3 větší než číslo 10. 10 plus 3 rovná se 13. Tak a teďka druhý řádek. Tady už nemáme o více, tady máme krát více. Takže budeme násobit. A čím budeme násobit? Třemi, protože třikrát více. Takže se vrátíme k té desíce, které číslo je třikrát větší než deset. Deset krát tři rovná se třicet. Tak ještě druhý sloupeček, trojka. O tři více, o tři větší, 3 plus 3 rovná se 6 a třikrát více, třikrát 3, 3 rovná se 9. Mám to správně? Mám tak a ten zbytek. Ten zbytek čeká na vás. Prosím, přerušte video, dopočítejte a ukážeme si potom řešení. fajn, tak jdeme na to řešení. Tak tohle je trošku moc velké, výborně. Tak, o 3 více, takže přičítali jsme 3. 10 plus 3 rovná se 13, 3 tři plus 3 rovná se 6 a o 3 větší než 1 je 4, než 5 je 8, než 10 je opět 13, než 9, 9 plus 3 rovná se 12, o 3 větší než 2 je číslo 5, tady dám máme sedmičku, 10, 11 a poslední, o 3 větší číslo než 6 je číslo 9, protože 6 plus 3 rovná se 9. Máte? Výborně. Třikrát více násobíme Třemi. Takže 10 x 3 rovná se 30, 30 je 3 x větší než 10. 9, 3 x 3 rovná se 9, 9 je 3 x více než 3. Tak a dál, pokračujeme. 3 x větší než 1 je 3. Trojka, třikrát větší než 5 je 15. Tady máme znova tu třicítku. Třikrát nebo 9 x 3 rovná se 27, 2 x 3 rovná se 6 a dál další výsledky 12, 21, 24, 18, číslo 18 je 3 krát větší než 6. Tak i druhý sloupeček máte, výborně, myslím si, že jste si docela započítali.